Tak, druhý díl, který těm vlastnostem funkcí se týká maxima a minima funkce, to znamená, říká se jim souhodně těmto dvěma bodům, tímto dvěma bodům se říká extrémní funkce. Já jsem tady zase si už nějaké grafy funkcí stál, zase to budeme to počítat, budeme to nejlíp dělat z grafů, počítáme zase nejlíp si názorné, nejlíp pochopitelné snad. Když se podívám tu funkci jednotometrovou, tak zase pocitově si myslím, že to dokážete říct, že vlastně tato funkce v intervalu od opakování z minulého dílu od minus nekonečna až do dvojky roste a od dvojky potom až do nekonečna klesá. Zdá se, ale je to teda pravda, že v tom bodě, a zase to počítáme na osic, v tom bodě dvě, ta funkce má, už to úplně použiju, má své maximum. To maximum, mimochodem, tady dostavujeme do ty jedna, ale ještě jednou důraznuju, odečítáme to, v kterém bodě ta funkce to maximum má, to mělo, odečítáme zase vejvou té monotónnosti, se koukáme na osu x. Nějaký krátky, teda nějaký krátky k tomu, jako učenice, jak to říct, má v bodě nějak označíme nějaké konstantně v učebnici napsáno v bodě xm maximum. A toto teda na tom modelu například to je v bodě 2 má ta funkce maximum. Jestliže pro všechna, pro každé x jiné, každé jiné x, možná jedno, pro každé x patřící do definitního bodu té funkce platí, že funkční hodnota v těch všech ostatních bodech x je menší nebo rovná funkční hodnotě v bodě xm. Ano, opravdu, tady je funkční hodnota v bodě xm, toto je náš bod xm, dvojka, a tady je funkční hodnota 1, když se podíváte, tak v každém dalším bodě funkční hodnota je nižší, když za funkční hodnotu třeba v bodě minus 1, v bodě 0, tak ta je minus 1. Když bych za funkční hodnotu v bodě minus 1, no, tak to by byla někde ještě méně minus 1, minus 1,2. Když bych vzal funkční hodnotu v bodě 2,5, tak to by byla zhruba, přesně 0. No? Čili menší, v každém případě funkční hodnota byla 0, tady byla funkční hodnota pro 0, minus 1, pro minus 1 bylo minus 1,2. Takže určitě vždycky méně než 1. Menší nebo 0, to je funkční hodnota v bodě xm. No a na vedlejší obrázku zase to asi je intuitivně vidět z toho, že ta červená křivka, se to se teda ještě bude moc zabývat a to se chci jmenovat, u funkcí zvaných funkce kvadratické, má v tomhle bodě, tady ta funkce nabývá, má tam minimum, no, ono to říkám, že to má minimum, všechny ostatní body, ty červené ostatní body jsou výš, mají větší funkční hodnotu, jsou výš než teda tady tento bod, tak říkáme, že FCE má v bodě xn třeba, nebo vyšší určitě, minimum. Jestliže pro každé další x patřícího do definičního oboru platí, že funkční hodnota v těch každých všech jiných bodech x je vždycky větší nebo rovná funkční hodnotě v tom bodě x. Funkční hodnota bodě x. No, podívejme se, jestli je to pravda. Tak řekněme zase, že teda prohlašujeme, že v bodě minus 2, tam vidíme tento červený bod do osy x, jak jsem říkal dvakrát, v
bodě minus 2 má tahle ta červená funkce své minimum, totiž hodnotu 1, a má platit, že všechny další vzkazy, že vezmu, tak získám hodnotu, která bude větší na nejvyšší na tom, té funkční hodnotě, té jedničce. Když si koupnu třeba na jedničku, tak funkční hodnota vypadá na minus jedničku, tak funkční hodnota minus jednice byla třeba vypadá, takže by mohla být 2. Funkční hodnota minus trojce byla taky zřejmě 2. Funkční hodnota v nule byla někde asi tady 4. Či rozhodně víc než 1. Takže to platí, souhlasí a ta funkční hodnota, nebo ta funkce červená, má v bodě minus 2 své minimum. A ještě doplně k tomuto hodě. Ty funkce nemusí být, když řekl, tak skvělé, úplně ryze monotónní, nebo nemusí mít třeba jenom jedno, to minimum. Když si představíme, tak ta funkce může vypadat teda všelijak. To jsou funkce, které taky se s nimi velice dobře seznámíme. Vypadají třeba takové, to znám tam u nás fyziky jako graf průběhu z střílevého proudu. No tak je trochu vidět, že teda zřejmě z toho grafu není, že tady bude jedno minimum, no, že těch minim může být minimálně, může ta funkce dosahovat i ve více bodech. Toto bude druhé minimum, nejspíš toto bude nějaké maximum, a to vypadá, že teda to bude také nějaké maximum. Ani toto není ještě úplně všechno. Může to dopadnout tak, že těch rodů, ve kterých ta funkce nabývá, ve kterých ta funkce získává vlastně maximální minima, může být i nekonečně mnoho. Ta funkce může vypadat třeba takhle. No, může to vypadat celá takhle až té funkce. No, tam se nachystáme tam nějaké minus 2, minus 1, 1, 2, 35. Zajímavý bod bude se moc zajímat musí. Tak z tohoto grafu se dá hezky odečíst. Hezky se dá odečíst, že teda ta funkce v intervalu, to ještě doplním, minus 4,5, takže můžu říct, že ta funkce v intervalu minus 4,5 až minus 2, pomíknout jako to část do plus x, až minus 2 roste. Potom teda, to nevím, jestli pěkně, ale potom řekněme, že to je rovnoběžka s osou x, máme tato část, tak potom teda ta funkce v intervalu minus 2 až 1 je konstantní, pomíknout to do osy x, je konstantní. Následně v intervalu od jedničky do dvojky ta funkce klesající, od dvojky do 3,5 zase ta funkce rostoucí, no od 3,5 do nekonečna, tady nemám to ukončené, nemám tam kolečko plné, tak od 2,5 pokračuje ten graf, klesá samozřejmě pořád dál, od 2,5 do 3,5 do nekonečna a funkce klesající. Já jsem chtěl zase zastavit nakonec u toho těch extrémů, to znamená těch maxim a minim, tak na svém celém definičním oboru, ten definiční obor, když bych ho měl napsat, tak definiční obor teda z té funkce f, když si ji takhle pojmenuju, tak byste měl nový zvládnout, no tak tady je plné kolečko, tady ta funkce bych řekl začíná víc vlevo, už ta funkce svůj graf nemá, čili není definovaná na bude, které jsou vlevo, jen 4 apoky. A je tak kolečko plné, tak můžu říct, že začíná ta funkce na minus 4,5 být definovaná. No a pokračuje, tady má nějaký průběh a tady jsem říkal, že teda ta 3,5 až do nekonečna, to je ten graf,
tenkrát prestává pod všechny meze, nicméně teda, když promítám ty funkční hodnoty potom z toho grafu na 8x, tak je to pořád, co to bude, který je dodefinované, tak není ukončený ten graf nějakým kolečkem. Takže na tomto, toto je jedině funkční hodnot. A když se teda zabývá teďka těmi extrémy, tedy na maximy a minimy, na jedním definičním hodnotu, tak můžeme říct, že teda maximum, vidíte, že nikdo se nedostává přesně na tuhle hodnotu, ani mě to nezajímá hodnota, ani to maximum, ale maximum je v celém intervalu, to funkce teď konkrétně v celém intervalu minus 2 až 1, tak v celém intervalu minus 2 až 1 má tuhle hodnotu a víš, že nikdy nejde kromě toho ještě, takže maximum nabývá v celém intervalu minus 2 až 1 a také má maxima stejného maxima, když nabývá v bodě 3,5. No a minima opatrně minimum sluší se říct. Minimum je nějaká hodnota, pro kterou platí, že všechny další funkční hodnoty jsou větší než ta hodnota toho minima. Opatrně, tak mohlo by se jevit jako minimum tohle, mohlo by se jevit jako minimum tohle, ale opatrně ne, protože si všimněte, že tady ta funkce klesla, jak jsem už řekl, pod všechny meze, čili tento bod je určitě níž než tento, i než tento, a ještě níž, a protože tady nikdo nekončí, tak tato funkce minimum už nemá minimum, nepíšeme, že minimum této funkce je minimum nekonečné, protože minimum nekonečné, jak je na jednoduše známo, není číslo. A myslím si, že pro extrémy, teda, nebo pro vysvětlení extrémů, maxima a minima, by to mohlo